Ahoj, krásný den, vítejte zpět na našem kanále. A dneska si ukážeme, jak naučit pejska dva základní povely, a to konkrétně sedni a lehni. Tyto povely by měly patřit do nějaké základní výbavy všech povelů, které svého pejska naučíte. A většinou je budeme učit štěňátka a mladé pejsky, stejně jako já dneska malého Merlina. U štěňátek je velice důležité, aby celý ten výcvik probíhal hrou a aby to štěňátko bavilo. Takže si připravte nějaké chutné pamlsky a hračky, kterými budete vašeho pejska odměňovat. Mladí pejsci a štěňátka se většinou nevydrží soustředit na ten trénink příliš dlouho. A proto je fajn si ho rozdělit do několika etap. Můžete trénovat třeba 5 minut, 3x denně a já jsem si jistá, že to vašemu pejskovi nebo dokonce štěňátku bude rozhodně stačit. Pojďme se společně podívat na povel sedni. Takovéto základní povely jsou pro pejska nebo štěňátko skvělá příležitost k tomu, aby zjistilo, jak to vlastně v takovém tréninku probíhá, tedy že musí nabídnout nějaké svoje chování a za to potom získá odměnu. Pro většinu pejsku je povel sedni docela jednoduchý. Klekněte si k pejskovi, aby neměl žádný důvod na vás skákat a vezměte si do ruky pamlsky. Navádět pejska k tomu, aby si sednul, je rozhodně lepší jenom s pamlskem, tedy bez toho, aniž byste na něj tlačili. Vezměte si pamlsek do ruky a pomaličku jim pohybujte dozadu za hlavu pejska. Je důležité, abyste tou rukou pohybovali opravdu velmi pomalu. Aby pejsek pamlsek získal, musí si sednout a v tuto chvíli mu ho dejte a hodně, hodně ho pochvalte. Po několika málo opakováních pejsek sám pochopí, za co ten pamlsek dostává a sám si sedne před rukou s pamlskem. No a v tuto chvíli je to super, protože vy můžete konečně přidat slovní povel, tedy povel sedni. Prodlužujte také dobu, během které pejsek v té pozici sedni zůstane, protože jinak by se taky mohlo stát, že se sám začne zvedat dřív, než vy budete potřebovat. Řekněte sedni, dejte pejskovi odměnu, chvíli počkejte, no a potom mu tu odměnu dejte znovu. Uvolnit ho potom můžete povelem volno. Povel lehni se vlastně učí docela podobně a proto si myslím, že si ho můžeme rovnou ukázat. Spoustě pejskům se do pozice lehni moc nechce a proto je fajn, když vy mu ten pamlsek dáte pokaždé, když se jakkoliv přiblíží do pozice lehni. Je důležité, abyste ruku nedávali příliš daleko od pejska, protože potom ho to může vést k tomu, aby vstával. Teď už vlastně nezbývá nic jiného, než přidat slovní povel a postupně pomalu prodlužovat dobu, kdy pejsek v pozici lehni zůstane. Jakmile pejsek pochopí, co povel lehni vlastně znamená, můžeme pomaličku začít oddalovat ruku. Po několika dnech si pejsek začne sám lehat jen na slovní povel. My s klukama doufáme, že jsme vám alespoň trošičku pomohli s těmito základními povely. Pokud budete mít chuť, určitě se můžete podívat na některé naše další videa, my budeme jedině rádi a taky nezapomeňte na odběr našeho kanálu, protože příště se budeme učit zase další povely. Mějte se krásně, hodně štěstí a uvidíme se zase příště. Ahoj!